Vítám vás všichni, vítám u dnešního nového videa, no a dneska opět hadrový video a opět s věcma z Shein. Mám tady 8 věcí, takže věřím, že tentokrát to bude video svižný. A hnedka první věc můžete vidět na mě. Je to tahleta super trooper, taková alabatikovaná mikča, dlouhá podzadek, která má kapucu. Zase to můžete vidět tady vedle v průstřizích, jak to na mě vypadá. Já vám speciální odkazy, který od Shein dostávám, dám dolů do infoboxu a budete mít vždycky vedle té věci napsanou i velikost, kterou mám přímo já. Vidíte, že já jsem si brala tu mikinu tak, aby mi byla hezky volná a já tady tyhle věci na podzim a na zimu úplně miluju. Nosím to na doma, nosím to do práce, nosím to ven, nosím to všude. Líbí se mi strašně ta barevná kombinace. Pecka. A je to hrozně příjemná bavlna pravděpodobně, takže žádný umělej materiál, fakt super. Dalším kouskem jsou bílé kalhoty. To je takovej basic kousek do šatníku, který ale pro tlustý lidi a potom obecně vlastně si myslím, že je dost těžký sehnat v nějaké nositelné kvalitě, protože většinou kalhoty, pokud chcete, aby byly s elastanem, což jako se u nás tlustých celkem hodí, aby to bylo, aby to hezky sedělo všude, kde to má sedět, tak ten elastan v té látce dělá, nebo v tom materiálu dělá to, že většinou se z těch bílých kalhot stane věc, která je naprosto průhledná a je nenositelná. Tyhle ty jsou taky trošku průhledný, ale já jsem si naschvál vzala černý kalhotky, aby to bylo vidět a myslím si, že to nositelný bude. Krásně mi to sedí v pase, na zadku, je pravda, že v rozkouku se mi to trochu krabatí, ale to je holt prostě postavou, to se nedá nic dělat, ale nositelný jsou, sedí hezky, jsou příjemný. Pak tady mám tenhle krásný černobílej set s kohoutí stopou a je to naprosto zase skvělej kup. Já fakt Shein považuji za jeden z nejlepších obchodů, ne-li nejlepší v poslední době. Seženete tam opravdu kvalitní věci, příjemné materiály, krásně padnoucí právě i na XXL postavu. Ty kalhoty jsou s gumou v pase, takže nikde to netlačí, hezky to sedí. No a potom k tomu ten kabátek nebo ten přehoz úplně až na zem dlouhej, fakt se super, super, úplně se těším, až to pořádně vynosím. Pak tady mám další komplet, který teda pravda nebudu nosit teďka v zimě, to je spíš na jaro, léto, růžovej, který je celý teplákový, je to teda taková tepláková souprava, s tím, že teda ale to není set s kalhotama, ale s takovou tulipánovou sukní, která má na zadku černý nápis. Měli tam hodně barevných variant, měli tam černou, bílou, růžovou, hnědou, béžovou, tuší, modrou. Já jsem sahla po té růžové, neudělala jsem chybu. Hezky to sedí, i když se přiznám, že ta sukně by v pase pro mě mohla být trošku užší, ale zase by mi neseděla přes zadek. Takže vlastně ve své podstatě jsem sáhla po velikosti dobré, ten držek je naprosto bezproblémový. Máte tam na krajích nebo na bocích takhle zipy, který ale samozřejmě, když rozepnete, tak vám je vidět pod prsenka, takže to není úplně pro mě žádoucí. A je pro mě sympatický ten střih, že to má takový lehký jako rolák, stojáček. Ten držek se mi fakt líbí a ten určitě budu nosit i s jinýma spodkama. Nebudu to za každou cenu vždycky nosit a jenom takhle do setu, stejně jako tu sukni. Já už jsem vám předtím ukazovala takovej károvaný, bílo-černý, hodně podobný, akorát tam byl ten držek s krátkým rukávem. Já to miluju, tady ty sety. Je to hodně in, je to hodně módní a jsem ráda, že se to vyrábí i v mé velikosti. Nevím, co mě to popadlo, ale pořídila jsem si dva hnědý sety teplákové soupravy. Jedna je opravdu teda teplákovina, takhle tmavě hnědá, ale tady tohle je za mě přešla trošku, protože kalhoty jsou mi velký a naopak ten vršek je mi takový malej a vůbec jsem netušila, že to bude mít takový průstřih, že mám z toho jako poleze holá kůže. Je to zajímavý, možná to bude nositelný, když si pod to dám ještě něco, nějaký dílko přiléhavý, protože opravdu jako asi úplně není žádoucí, aby mě z toho lezly záda, ale lezly mě z toho úplně takhle boky, břicho. Je to teda střížený do takové špičky, vlastně ten vršek. Jinak těm kalhotům asi co dodat, nic, prostě klasický hnědý tepláky s gumou v pase a s gumou i na kotnících, což se mi líbí, tady tenhle typ tepláku. Takže to jako asi
nebudu úplně vyhazovat, asi si to nějakou dobu nechám, ale že by to byl úplně wow hit, který bych řekla, hle, musíte to mít, to asi úplně ne. Hej, já jsem zjistila, že jsem se brutálně leskla, jako, takže jsem se šla připudrovat a snad to bude lepší. Pardon. A další tepláková hnědá souprava, teď vylezlo sluníčko zase, hej. No, omluvte dnešní podmínky, obraz a všechno, dneska to nějak nejde. Další hnědá souprava tentokrát ne tepláková, ale taková a la saténová je tady tato, s tím, že kalhoty jsou a la kapsáče. Jo, vrací se, retro se vrací, takže kapsáče. Zase guma v pase jsou teda opět větší, potřebovala bych aspoň o číslo, možná dvě menší, aby to opravdu hezky sedělo. Jsou mi hodně volný, ale to nevadí, jo? Jsou nositelné v pohodě. No a tady tahle bunda je taková kratší a opět snesla bych ji v menší velikosti. Celý to na mě dohromady, když se na sebe dám, působí jak pytel, nelíbí se mi to. Takže toto pravděpodobně budu posílat dál, ale jenom z toho důvodu, že je mi to fakt velký. Jinak se mi to líbí, i střihově, i materiálově, i ta barva, takováhle měděno-hnědá, je fakt moc hezká a na těle je to hodně příjemný. A tady mám velikost 3XL, tady to vidím, to vám to můžu říct hned. Před posledním kouskem je tady ta bundička, taková kratší. Je to Manchester, ala Manchester, je to takový hodně lehonký. Už jste tady tu bundu mohli vidět na Instagramu, já tu bundu miluju, je nádherná. Má takovýhle nakrabacený rukávy, takový balónový v ramenu, krásně mi to sedí. Je opravdu, opravdu moc hezká. A ten color block, který je tam vlastně poskládaný, taky hezký. Prostě fajn, příjemný materiál, hezky sedící. Mám 0XL, vážení, jo, zase vidím to tady. 0XL, to znamená, když si na tohle nasadíte, tak vlastně nejste XL osoba, protože je to 0XL. No, každopádně, co bych tomu dál řekla, asi nic, kupte si, jestli se vám líbí, protože je fakt fajn a skvělá a výborná. No a poslední vám tady ukážu, tady ten ala zámecký hradní styl, je to takový brokátový kabát, strašně to na mě působí jako vystřižený z filmu Mozart nebo z něčeho takového. Je mě to taky trošičku větší, ale zachraňuje to tady ten pásek, který máte zase v oblasti pasu, takže to hezky vyrovná tu postavu a hezky vytvaruje. Materiál je opět hodně příjemný, vlastně takhle to vypadá zevnitř, nemá to žádnou počívku, ale na těle strašně, strašně příjemný. Můžete to nosit, jak jsem se nadechla úplně na hlas, pardon. Můžete to nosit buď jako kabát, anebo to klidně můžete nosit jako šaty, vypadá to hezky v obou dvou variantách. A má to takovýhle rukávy s volánem a je to krásná barva a vypadá to luxusně, přitom to stojí úplně pár korun. No, tak to by bylo z dnešního haulu úplně všechno. Já mám teďka exkluzivní kód, který trvá do 31. prosince, který je myslím QR Barb, nebo QI Barb. Dám vám to tady do videa a dokonce vám to nalinkuju i jdou do infoboxu. Takhle budu hodná. Takže pokud si tam něco objednáte a zadáte tenhle kód, měli byste mít 15% slevu bez ohledu na to, jak vysokou částku nebo jak velký nákup budete dělat. To už asi z dnešního videa všechno. Vy mi zase jdou do komentářů, můžete napsat, jaký kousek se vám nejvíc líbil tady z toho videa. No a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Užívejte krásný předvánoční čas a mějte se moc hezky. Jo, počkat, ještě ne, já to úplně zapomínám, no musíte mě sledovat na Instagramu, musíte mě na tom Instagramu sledovat, jsem tam stejně jako tady, Beauty Barb Blog, tak jo.